Filmy odehrávající se v budoucnosti mají jednu zajímavou věc, která je dělá speciální, a to tu, že se vždy k té budoucnosti nakonec dostaneme a můžeme porovnat, jestli měli tvůrci v předpovědích pravdu či nikoliv. A přesně na takové snímky se dnes podíváme. Sedmé místo 2012. Komu není zrovna 15 nebo méně, ten si jistě dobře pamatuje na rok 2012, kdy měl údajně nastat konec světa. Starodávný majský kalendář, podle kterého se tato teorie řídila, totiž končil 21.12. roku 2012. Spousta lidí tudíž věřila, že dávný národ věděl něco víc a připravoval se na konec světa. Jak je vám asi jasné, konec světa nenastal, místo toho se ale 21.12.2012 povedlo písničce Gangnam Style stát prvním videem na YouTube s miliardou shlédnutí. Ano, byly to zvláštní časy. Pojďme se však přesunout k samotnému filmu. Snímek 2012 už svým názvem napovídá, že se odehrává dnes již v minulosti. Film vyšel v roce 2009 a točil se právě okolo konce světa, který, jak už jsme si vysvětlili, předpovídal majský kalendář. Hlavní hrdinové v čele s Johnem Cruisekem se zde musí potýkat se zemětřesením, výbuchy sopek či tsunami, zkrátka Armageddon v té nejčistší podobě. Snímek režíroval Roland Emmerich, který má s podobnými žánry spoustu zkušeností. Mimo 2012 má na svědomí i snímek Den poté nebo nedávný Moonfall. Ačkoliv není 2012 zrovna nejlepším filmem pod sluncem, tak v kinech se mu dařilo. V roce 2009 se totiž stal pátým nejvýdělečnějším filmem roku. Šesté místo Útěk z New Yorku. Osmdesátkové filmy řešící budoucnost v 90% případů vykreslovaly jako špatnou. Útěk z New Yorku určitě není výjimkou, když v roce 1981 předpovídal, že již v roce 1997 nastane v New Yorku něco nečekaného. Režisér a scenárista John Carpenter si představoval, že v USA vzroste míra kriminality až o 400% a proto se vláda rozhodne z celého ostrova Manhattan udělat obří věznici s maximální ostrahou. Poměrně šílená představa, ale musíme brát v potaz, že John scénář k filmu napsal v polovině 70. let po skandálu Watergate, takže dává smysl, že jeho předpověď byla poháněna spíše paranojou. Hlavní roli ikonického Snakea stvárnil Kurt Russell, který dostal za úkol zachránit prezidenta. Jeho letadlo bylo totiž uneseno a prezident byl nucen přistát přímo v centru zločinu, kde je držen jako rukojmí. Bývalý válečný hrdina Snake, který se ale obrátil proti vládě, dostane speciální misi, na kterou má pouhých 24 hodin. Musí se probít zničeným a zločinci ovládaným Manhattanem a zachránit prezidenta. Během celé akce má do sebe ještě implantovanou minivýbušninu, aby ho mohli kontrolovat. Zkrátka klasické osmdesátky. Ještě než se přesuneme na páté místo, tak bychom rádi řekli pár slov o našem pravidelném partnerovi Posters.cz. S Posters spolupracujeme dlouhodobě a je to hlavně kvůli tomu, že se nám jejich produkty líbí a sami jsme si jich už několik pořídili. Na stránkách Posters.cz najdete vše, co jako správný filmový fanoušek můžete hledat. Určitě se po shlédnutí videa nezapomeňte kouknout na jejich stránky pomocí odkazu v popisku. A když při nákupu zadáte kód sedmicka15, dostanete i 15% slevu na celý nákup a to už se vyplatí. Páté místo Akira. Akira je jediným snímkem z dnešního žebříčku, který je animovaný. Děj futuristického anime se odehrává 3 desetiletí poté, co na Tokio spadla atomová bomba a rozpoutala tak třetí světovou válku, v jejímž důsledku se do ulic vydávají gengy motorkářů, aby bojovali proti utlačovatelským vládním silám. Říci, že vyhlídky Akiry na kdysi futuristický rok 2019 byly pochmurné, je slabé slovo. Tento klasický japonský animovaný film je v podstatě dystopický a příběh se odehrává v Neo Tokiu, které je zaplaveno zločinem, násilnickou armádou a různými lidmi, kteří mají podivné telekinetické schopnosti, jež nejsou vždy využívány k dobru. Akira se nikdy nesnažil být dokonale přesný ve své předpovědi budoucnosti, místo toho zkoumá hlavně zajímavé myšlenky týkající se zákonu a pořádku, nebo také komplikovaný vztah armády k technologiím. Na druhou stranu se snímku povedlo předpovědět, že olympijské hry se v roce 2020 budou konat právě v Tokiu. Zajímavý je i fakt, že Akira zobrazuje lidi, kteří chtějí, aby byla akce zrušena nebo odložena, což se nakonec i ve skutečnosti stalo, když na začátku roku 2020 začala řádit pandemie a olympijské hry byly přesunuty na rok 2021. Čtvrté místo Běžící muž. Před sérií Hunger Games tu byl Běžící muž, dystopický akční film z roku 1987 s Arnoldem Schwarzeneggerem v hlavní roli. Film se odehrává v roce 2017 a zobrazuje Spojené státy jako totální policejní stát, jehož občané jsou utěšováni násilnými televizními reality show. V jednom z populárních pořadů Běžící muž jsou účastníci zločinci, kteří musí prchat před ozbrojenými žoldáky, aby získali vládní milost.
Pokud zločinec vydrží až do konce reality show, získá svobodu, ale to se tak často nestává. Herní show pomáhá vládě zbavit se nepohodlných trestanců a politických vězňů ve spolupráci se skorumpovaným televizním producentem. Jak už jsme zmínili, hlavní roli Bena Richardse stvárnil Arnold Schwarzenegger a díky němu bychom snímek zaškotulkovali spíše jako akčňák než sci-fi průzkum budoucnosti. Samozřejmě vzhledem k tomu, že se jedná o film z 90. let od dnešní doby, má Arnold na sobě zářivě žlutou kombinézu a jeho protivníci jsou oděni do kožených chráničů loktů z hroty a podobných nesmyslů. Klasická vize budoucnosti, která už pár let po uvedení filmu do kin působila zastaralé. Přesto snímek v předpovědích budoucnosti reality show nebyl zas tak mimo mísu, když přihlédneme k tomu, co všechno jsou dnes lidé ochotní udělat, jen aby se dostali do televize. Třetí místo Blade Runner. Ze všech filmů z dnešního žebříčku je Blade Runner jediný, který předpovídal, že robotika už bude tak vyspělá, že syntetičtí lidé budou moci chodit mezi námi a my je nerozeznáme od běžných lidí. Stále se nejedná o běžnou praktiku, ale přece jen jsme tomu už celkem blízko. Harrison Ford zde stvárnil bývalého policistu, jehož novou kariérou je lov a likvidace replikantů. Ten však brzy zjistí, že vztah lidstva k androidům není tak černobílý, jak si dříve myslel. Ve skutečnosti se dokonce dlouhá léta vedla debata o tom, zdali náhodou sám hlavní hrdina není replikant. Na tuto otázku nakonec odpověděl film Blade Runner 2049, pokračování z roku 2017, kterému se nějakým způsobem podařilo být stejně dobrý, ne-li lepší než jeho vychvalovaný předchůdce. Naštěstí se mu podařilo vyjít ještě předtím, než v reálném světě přišel rok 2019, ve kterém se první film odehrává, a postaral se o to, aby se vše posunulo ještě o pár desítek let dopředu. Blade Runner se tedy opět odehrává v budoucnosti a mluvit o jeho předpovědích budeme zase třeba až v roce 2050, kdybychom mohli tohle video zopakovat s novými snímky. Pokud se vám video líbí, určitě dejte odběr, vás to nic nestojí a nám to hodně pomůže. Děkujeme. Druhé místo 2001 Vesmírná Odysea. Vesmírná Odysea je jednoznačně nejstarším snímkem z dnešního žebříčku, který natočil legendární režisér Stanley Kubrick. Kubrick rád převáděl na filmové plátno náročné a neobvyklé vize budoucnosti, které většinou nemoc hezky vypovídaly o tom, kam jako druh směřujeme. Nikde však tato tendence nebyla tak zřejmá a lépe realizovaná jako v jeho sci-fi díle 2001 Vesmírná Odysea z roku 1968. Ambiciózní snímek sice dělá obrovské skoky napříč celou lidskou časovou osou, přičemž začíná až v pravěku v okamžiku, kdy se opice začnou vyvíjet v lidi, ale rok 2001 má ve sledu událostí jednoznačně hlavní roli. Pomineme-li skutečnost, že ani v dnešní době jsme stále nedosáhli toho, aby člověk mohl cestovat do vesmíru za hranice měsíce, nelze se nepozastavit nad tím, jak blízko mají programy umělé inteligence, jako je třeba Siri nebo ChatGPT, k HALu 9000. Za zmínku stojí, že se Vesmírná Odysea dočkala i pokračování s názvem 2010, druhá Vesmírná Odysea, kterou režíroval Peter Himes. Ještě než se přesuneme k prvnímu místu, máme tu pár čestných zmínek. Závodník v podání Emilia Esteveze má ve filmu Free Jack zemřít při strašlivé autonehodě, kdy bohatí miliardáři sklízejí mladá těla a implantují do nich vlastní mysl, aby mohli žít věčně. Soylent Green je snímek, který se odehrává pro nás poměrně nedávno, a to konkrétně v roce 2022. Snímek funguje jako drsné varování pro lidstvo a ukazuje svět zcela zpustošený přelidněním, globálním znečištěním a chudobou, přičemž se přijímají zoufalá opatření v beznadějné snaze tyto problémy zvládnout. První místo Návrat do budoucnosti 2. Na první místo jsme museli zařadit ikonický snímek z naší oblíbené trilogie. Návrat do budoucnosti 2 byl na rozdíl oproti jiným dnešním snímkům komediálně laděn a nevykresloval budoucnost jako děsivou dobu plnou zločinu nebo korupce. Michael J. Fox a Christopher Lloyd dali divákům na konci 80. let možnost nahlédnout do vzdálené budoucnosti, která je však pro nás dnes již minulostí. Představa tvůrců snímků o hoverboardech a samozavazovacích botech nebyla úplně přesná a možná vyvolala u tehdejších dětských diváků lehké zklamání, když se konečně dočkali toho úžasného roku 2015. Návrat do budoucnosti však všechno bral s lehkou nadsázkou, čehož je největším důkazem promítání 19. dílu Čelistí. Jednou z unikátních věcí na filmu je možnost porovnání Michaela J. Foxe, Elizabeth Shue a Thomase Wilsona. Ti totiž byli ve snímku nalíčeni tak, jak by asi mohli vypadat v roce 2015. Podle srovnání make-upu a současných fotografií musíme říct, že herci dnes vypadají mnohem lépe než v samotném filmu.
Chyběl vám tu dnes nějaký snímek? Napište nám to do komentářů a rozšiřte tak dnešní žebříček. Nezapomeňte nás sledovat i na platformě Hero Hero, kde každý měsíc vydáváme jedno video navíc, jehož téma určujete vy sami. Pro dnešek je to však již skutečně vše, loučí se s vámi vaše filmová sedmička.